Čaušti, dámy a pánové, já jsem Kazgamer a vítám vás u dalšího videa na tomto kanále. Teď jsem dostal Kenjiho, teď jsem za něj utratil 8 gemů, teď mi padly 2 legendárky a z nich 500 kreditů, teď ho jdeme pušovat. Na solo. No bohužel nemám peníze, takže si ho nemůžu vylepšit a mám na něm jenom pitomej gadget. Mám mikrofon, dobře. Snad jo. A já jdu rovnou proti lidem. Dal jsem se na něj 1 hru a už jdu proti lidem. Jsou zmetci trochu. Za ně neumím. Kašlu na bednu jednu, ty vole brácha, já jsem básník. Tak pojď. Hej. Bedna druhá. Já umím za Mortise, ale neumím za Bibinu. A tady to je obojí, tak třeba se tady naučím za Bibinu. Jdeme do války! No třeba tady se 2 fajtou, tak já udělám to, co nesnáším nejvíc. Já jim vběhnu do fajtu. Ale taková trošku jiná. Já jsem Bibi s rybou. Na zádech. Kde? Mám tě. Tás poboroznik. Pojď sem, vole. No jdu si pro tebe, neutíkej. Za celou hru jsem ani nepoužil abilitu. Škoda. Dilino! Díky bohu. Questy už mě asi nezajímají. Jdeme prostě pušovat. Na kolik? 500 trofy zkusíme. To bude hrozně dlouhý video. 500 trofy je co? To je 20 tank? Něco takového, já fakt nevím. To vám nepovím. Drž už hubu, prosím tebe. Ale suši by se mu mohl uvařit. No to je po mně! Viděl jsi někdy většího debila, než jsem já? Se mi líbilo. Můj win streak je 17, maximální. Teďka bych chtěl třeba 20. Protože Kenji vůbec není špatná postava. A můj... Wasabi! Toyota and duty. Chester. Jo, já vím. Právě, já se tě omlouvám. A few moments later. A tady jedna zmrzlinárna. Ne, do prdele. No to je po mně. Já chtěl pryč, ale to dešování je úplně na sračku. Jo, to byla dobrá Gary Gate. Ty vole, co to meleš, ty vole? Ti nerozumím ani slovo, co jsi to říkal? Jdeme. Ron! Oh, hele. Ježiš. Kenji! Já tady budu jediný Kenji široko daleko. Tady máš. Buzno. Tak. Už nevím, jak se ta abilita používá, ale baví mě to za něj, jako baví mě to. Můj nový oblíbený brawler. Ahoj. To bolí, ale víš to? Ty vole, jeden po mě hází houpy a druhý ty vole nějakou žárovku. Tak ve škole ty vole, tamhle dealer. Tamhle učitelka. Já jdu za dealerem. Houby, prosím. No, ale počkej, takhle jsem to nemyslel, jako, ale klidně, viď? Nebude jenom hezky. Já to já nevymýšlím jako... Ne, já jsem chtěl gadget, ne abilit! Já jsem nechtěl dát atak!
Riga. Ten najde na mě někdo vylítne, ty vole. Jo, to já jsem si to myslel. Že na mě někdo vylítne. Jo, počkej, já jsem pryč. Dobrý. Už jsem zase při vědomí. Jako jo, ale ten Kenji mě baví, to je hrozně jako to. Dobrý brawler mi přijde. Další Kenji. Zdar je ten správný Kenji. To se mi nelíbí. Nebo já jdu pryč. Ty seš tady ten jediný správný Kenji. Beru zpátky, nechal mě být. Nenechal. Obalabudil jsem ho. Já jsem tady ten pravý Kenji. Uhni ty hnusná trapko. Pojď sem, vole. To mi to dneska ale jde. Wasabi! Už jsem dal rank, prostě už jsem dal 100, tak dám 500 trofy. Proč ne, totiž. Už jsem dal 100, 50 z toho bylo sice boti, ale to nevadí. Time for the adventure! Mrici, no, jasný, hele. Jak jinak by to pro mě mohlo dopadnout? Beru zpátky. Potom se to dokola opakovalo a dopadlo to nějak takhle. Ahoj, ne, ahoj! Prohra. Takhle nechtěla mě tady házet. To se posrala! Jak už slyšíte z Lukasovo hlasu, prohra. Další prohra, což neznamenalo, že by ztratil pohárky. Do prdele! Nebavilo mě to. Hady, kam ti to wasabi strčím, jestli to ještě jednou řekneš. Já to... Chtěl jsem skončit, tady máme tady nějakého hosta, tak jdeme dál. Hostyni. Nevím. Loyalty and duty. Tata balí. Já jsem kus debila, mně nedošlo. Mně nedošlo, že jsou to dua, já jsem myslel, že jsou to solo. Nebudu. Ale nech tu čestku. Dobrý. Hej, jak mám dát? Další prohraná hra, nezastavujeme se, jdeme dál. Jdeme radši nějaký knockouty. Tady to je první video, co dneska točím. Mám v plánu ještě 2. A už teď mám vyřovaný hlasivky jako prase. No ale počkej. Výborně. Už máme level víc. No to nehnus. Kokoroč! Jako proč? A nevele! Já se to nebo... A ten Kenji! Utíkej! Ty vole, kdyby tady to přežil a vyhrál to, tak jako normálně ho začnu uctívat.
Já mám strach, ty vole. Dobrý, no. Dobrý. Jak, počkej. To mi to dneska jde. Mario. To. Teďka to buď může být výhra pro ně, nebo remíza. Já bych radši tu remízu, hele. Výborně, už jsme přišli o jednoho, ale tomu se říká rychlost. To říkala i tvoje máma. Já jsem experta, lítají tady tyhle po mně papky. Tady je nějaký osamotky, ne? Zachránil jsem tady ty katy, vole, vůbec nebrot. Au. Nechte mě! Mám strach! Tak já tyhle použiju gadget a mě se použije až za 100 let, tím pádem se už chci ryb! Doufám, že se vám líbilo a se bada. No, až na to, že jsme to prohrali. Dámy a pánové, že by mi to šlo zase říct nedá, takže končíme, příště bude taky pušna, Fenga, Kenjo, ale tentokrát se do té doby trošku vyupgradením, aby byl lepší, takže asi nazdar, čau!